Je tady pan Odvárka? Je, tak můžeme začít. Dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Martin Veselovský. Martin Veselovský, kterého asi většina kultivovaných, kulturních a vzdělaných lidí zná z pořadu Události a komentáře, nebo z Českého rozhlasu, nebo z jiných televizních pořadů, když si na Nově. A dá se říct, že vlastně vaší specializací jsou ty oblíbené rozhovory s politikama. Jsou vaše oblíbené? Ne, jako vaše, naše, námi diváky, oblíbené rozhovory s politikama, což je sama o sobě velmi, si myslím, těžká disciplína. Nevím, jestli vy to vnímáte taky, takže to je vlastně trošku jiný svět než rozhovor s normálníma lidma. Máte-li ho s většinou, vy v tom rádiu máte taky občas normální lidi, že? A málo. Málo, no. No tak ale vaše specializace, což vás zase ctí, je ten rozhovor s politikama, který je náročný na jednu stranu, jaksi, protože se člověk pořád musí na to připravovat, že jo? To ano. Je náročný z trošku jiného důvodu pro mě. Jo. Z jakýho? Je to negativní celý. Hrozně, ale. Jo. No tak někdy se může stát, že to je trošku, ale je pravda, že ten grunt je negativní. No tak to je prostě. Teď jsem si to uvědomil. No ne, tak je pravda, že taky oni mají takovou tendenci vlastně mluvit tak, že často to, co není v jejich zájmu, se snaží zastřít, že jo? Tam je komplikovaný nespadnout do machy, že budete cynický, a priori nebudete nic věřit a ještě ke všemu je podezírat ze lži. To je, myslím, jako největší honička se tohodle vyvarovat. No ale přece jim nechcete věřit. No ne, tak on, když já proto mám takovou obezličku. Já to říkám jako, že to je kritické myšlení. Jo, ale vy jste nikdy nepůsobil, že byste se stal obětí nějakých jejich nějakých jejich výmluv nebo podobně. Naopak, vy jste vždycky působil a působíte tak pevně, ale neřekl bych, že působíte cynicky vůči nim. Ono taky v Česku jsou na to trošku jiný kritéria, bych řekl, než je světový standard. U nás se vyžaduje taková proměklost a pak u vás nikdo nestojí, ale. A jaký to má dopad na váš soukromý život? Má to nějaký dopad? No, jako, to že přijdete večer domů a jste zhnusenej třeba? Než jsem zhnusenej, pak přijdu domů. Tu následnost bych nepřevracel. Jo. Ale když byly volby na podzim, tak nevím, proč zrovna ten týden byl úplně vlastně masakrální v tom, že já, jak jsem do té doby úplně příliš nevěřil na nějaký toky energií prostě a tak dále, tak to byl negativismus úplně největší. Jo, to na vás. Ale opravdu. Opravdu. Já jsem s tím jsem nějakým způsobem nedokázal úplně zápasit. Ten týden byl opravdu extrémně náročný. A na druhou stranu vychystáte nějaký nový projekt a ten bude obdobný těm událostem a komentářům? Jo, nebylo to úplně tak, že bych chtěl měnit za každou cenu jenom pracovní rytmus, byť těch 6 let je prostě docela dlouhá, dlouhá doba. My si tady ukážeme video z toho, co chystáte. Se trošku děsím, ale Nebojte, podívejte, tady už to máte. Drtinová a Veselovský z Nového studia. Tohle mě třeba opravdu pobavilo. Jste si vybrala tenhle ten díl zrovna. Ano, a mně se zdá dobrý. Dobrý, že letím věme. No tak tuhle. No to je síla teda. Martine! A tam nic není nahraný. Nebo to někdo smoznal? Hele, to už není úplně aktuální technika, ne? To už je tři časa. A funguje to? No to sežralo tu kazetu. Už z toho nikdy nedostaneme. Je tím kladívky. Kladívky? Je tady kladivo? Je Martin viděl to kladivě? Kladivo. Můžete dát co kladivo? Potřebujeme dostat ven kazetonu. Co jste dělali? Tady to trčí. Jo, to není kazetonu, to je takový ahoj. Jo, to bylo, dobrý, tak je to dobrý. Je to dobrý. Tak jsme měli štěstí, to je dobré, tak to se mě zdá výborný. Vy mi nebudete věřit, to kladívko. To je, se používá na vyndávání VHSek. Ne, já tomu věřím. Já když tady poprvé se ozvalo potřebné kladívko, tak jsem se rozesmál. A pak jsem s úžasem koukal, jak to posloužilo.
No ale opravdu, protože ten starší pán, ten majitel toho studia, kde se to natáčelo, a on říkal, to kladívko já tady mám proto, protože se občas zasekne VHS a já to tím kladívkem jindám. No ale všim jsem si, vy jste hned připomněl, že to není úplně aktuální technika, čili vy dovedete povzbudit taky, že jo? No ne, jak to s váma je taková, když je taková kritická chvíle, co vy jste za typ, takovejhle, to není ale aktuální technika, že jo? Tohle to nebyla kritická chvíle. Ne. To nebyla kritická chvíle, to bylo takové jenom jako vtípek na odlehčení prostě. Jo. No řekněte, tak co to je za projekt? Já upřímně vám říkám, já tomu ohromně fandím, protože já mám rád tyhle ty kroky, které lidi dělají jako první někam do nových oblastí a tak dále, ale ono to bývá o to těžší samozřejmě. No, tady bude stát externí firma a ta velkému vydavatelskému domu bude dodávat video obsah, který bude z nějakých 65% politický, zbytek cokoliv zajímavého se semele v České republice, tak tam bude další kus toho video obsahu. Vtip je ten, tak jak jste řekl, tak nikdo nic takového tady ještě neudělal na internetu. Mělo by to být celé placeno a fungovat by to mělo z reklamy. A náš interní odhad je tak 50 na 50, že to bude fungovat. V záchvatech optimismu to je třeba 55 na 45. Já jsem spíš pesimista, ale to nemůžu říkat nahlas. A prostě si myslíme, že když to funguje ve zhruba stejně velkých státech ve světě, něco takového, že to může stát, protože to je myšleno jako samonosný projekt, to by ano. si na sebe mělo vydělat, to nemá být sponzorováno někým do na věky věků, tak prostě to musí fungovat přece i tady. No, musí, není to pravý slovo, ale mohlo by. Já jsem se snažil být optimistický. Ne, mělo by a mohlo by fungovat i tady, tak. Mohlo by, ale je pravda, že vy jste se skutečně dívali na stejně velký země. To je docela důležité. Ano, dívali jsme se, některé skandinávské země, které jsou na tom stejně jako my s trhem, tak tyhle ty věci umí. Co tomu říkají doma, že jste nechal takovýhle práce v České televizi a pouštíte se trošku do romantických pokusů? Tak to je, bude to znít jako kliše, ale já mám opravdu absolutní podporu. Teď, když se na mě takhle díváte, tak se mi chce smát, ale... Ne, tak tady takhle sedělo spousta lidí, na kterých bylo vidět, že tomu věřej, tomu se říká, ale já vám to taky věřím. No ne, u nás to tak opravdu je. Je. Ano. Čili vy jste přišel doma, že na vás objela a řekla, dobře si udělal. Teď si nevybavuju přesně ty slova, ale říkala něco, to je skvělý. Jo. A nedotírala si oči přitom nebo něco. To je skvělý, že si s tím konečně fláknu. Ne. To myslím, že bylo myšleno od srdce. A tak vaše paní to zná, že ona působila léta v oboru, tak ona proto má asi větší pochopení, ne? Myslím, že určitě hlavně má pochopení pro to zkusit něco nového a případně zariskovat a jako v tomhle já prostě vnímám ohromnou oporu. Jo. No ono u ženy, že má chuť zkusit něco nového a zariskovat, není vždycky dobře. Jak to myslíte? No tak, že bych vás nerad nějak se bolestně dotýkal, ale není to nikdy úplně ideální, když má žena tyhle prvky silný. No ale koukal jsem se, jak reagovala na mě, na moje úmysly. No, jo, na vaše. No a vy máte dvě dcery? Ano. Něco, co neznám. Ale... Tak to o spoustu přicházíte. No říká, tak on se říká, že ty otcové jsou pak úplně jaksi ve vleku těch dcer, že jo. Že si je umějí daleko líp ochočit. Syn si vás jako neochočí, to vám můžu říct. Ne? Syn si vás neochočí. Není čím, ale u holčičky bych si to i uměl představit jako dvě teda. Tak věřím, že vy můžete mít, když přijete domů, pocit ohromný opory, teda do určitého období. Oni pak pro ty holčičky přijdou právě ty kluci. Toho se trošku děsím. To se vám nedivím. Víte sám, kam jste taky chodil kdysi, že jo? Někdy si sám sebe představuju, jak to je někdo strašný. Takovej přijde a stojí u mojí lednice ráno. No. Nejen to. Nejen to. Já jsem si bral jejich župany a takový. A teď už to je trošku bolestivý, už bych toho nechal. No, jako. To bych nechal. Ne, tak to myslím, že otec dcery v téhle fázi to pak má těžší, ale vy jste teď v tom radostném období, ne? 10 a 6. No, to je. Na druhou stranu i ta desetiletá má takový speciální výraz, kterým se na mě dívá přes celý pokoj a je v něm úplně všechno v tom výrazu. Jako v jakým slova smyslu? Jako v tom slova smyslu, že říká, tati, už toho ne. Už dost. Už to stačilo.
už dost, jako. Jo. No a už jste se teď podíval, co neděláte Události a komentáře na Události a komentáře? Nepodíval. Nepodíval? Nepodíval. Já jo. A? Chybíte tam. Děkuju. Já teda nikdy jsem se nedíval na Události, na to... Na tu hlavní zpravodajskou relaci. 27, to ne, to ne. To je taková spartakiáda, akvabely, jak oni furt chodí a to já nemůžu. A chvílema mě bylo trapně za ně, jak jedna čekáš, on přejde a teď takhle. A já už nemyslel ani na ty zprávy, hlavně, aby jim to vyšlo. A měl jsem pocit, že... Na druhou stranu, já jsem někdy chodil. Vy jste tam taky chodil někdy? Taky. Od židle k velké plazmě. No to jo, jo, to pozor, plazmy. Bang, že jo. A je vidět, že tam je někdy nervák, jestli to zareaguje, no a včera potom, protože vždycky si říkám, a kdyby to tam nebylo, a pak ne, jsou si některý... představte, že vám nebude fungovat tahle plazma? Já vím, no já to znám dobře, no to je strašný. Ne, a pak je, některý mají naučený, jak mají stát, můžu vám jednou ukázat, kdybyste chtěl. To umím už taky, já s to učím s ní. Já jsem mezi... Ona stojí, vždycky má takhle nohu vzadu a takhle. A takhle má ruku a takhle mluví a tu nožku má takhle vzadu. A takhle vždycky stojí. Víte, která to je? Se podívejte, hned ji poznáte. A vždycky tak stojí. Jakože by udělala tohle, tak se podělám normálně. No ale to já jenom zmiňuju, že to není pořad pro mě. Pro mě byly ty Události a komentáře, na to jsem se díval a občas mě to samozřejmě ohromně zajímalo, co se tam dozvím a odehraje. Jako na druhou stranu chápu, že to je náročný. I taky ty technické věci, to člověka musí rozčilovat. Takový ty spojení s tím poslancem, když tam bylo, jak na něj lilo, to se miloval. Já nevím, který to bylo na něj šíleně lilo a vy jste se ho skoro nic neptal a on furt moknul. A já jsem říkal, to dělá dobře ten Veselovský, on si ho malinko vypláchne a pak... Ne, ale to... jak tyhle ty technické věci, tak ono to někdy je docela komplikovaný, ne? To skoordinovat a teď on vám tam čeká, druhej čeká. Ne, mě je líto vlastně, že se nedá nějakým způsobem jako zaznamenat nebo prostě nějak potom reprodukovat to, co se ještě děje mezi režií a mým uchem, mým ano. editorem a mým uchem, protože ve chvíli, kdy jsou na řadě tři takzvaný lifey, ano. který někdy nemusí vyjít, protože zrovna někde byla na druhém konci světa exploze něčeho a ano. nefunguje to daný studio a tak dále. A oni v reálném čase, zatímco ten moderátor mluví, mi říkají do ucha, tak tehle ten nebude, takže to protáhne ještě o pět minut. Tak to je, a to je skvělý úplně. Ano, to je... To je prostě úžasný adrenalin. Jo, a baví vás to? No to je skvělý. Takže i kdyby to nebylo potřeba, byste si to vlastně dopřál rád. Aby vás někdo takhle malinko řekl, by teď to zkradlo minutu. Protože to je motivující. To je hrozně motivující. Jako když to všechno zařezává, jak to je naplánovaný, tak vlastně tak no, jako tak o to moc nejde. Ale je pravda, že tohle je určitý vzrušení, to je jako při přenose. Když říkají, trošku to protáhni, máme tady závadu. No, což je roztomilý. Ale ta stanice by vždycky, jak si měla ctít, že takových lidí nikdy moc není. Nikde. Když někdo funguje, takže má svou hodnotu. Ale máme tady v Česku oblíbený pořekadlo, že každý je nahraditelný, což já rád implementuju na to, že já můžu nastoupit místo Jágra, ale bude míň gólu. O kousek. Ale budu víc u manťáku než on. Ne, jestli to tak na vás... Ne, to je takový hraniční případ s tím Jágrem. Malinko. No. Ne, ale je to příklad na to, že každý je nahraditelný, já ho nahradím. Já tam vědu na tenhle, zamávám lidé. Jako všechno, opřu se o manťáky, jdu si dám vedle, můžou mě fotit, můžu mluvit já s trenérem, flusat budou mě tu limonádu, všecko, ale na ledě bude mít gólu. A nedej bože, kdyby ke mně někdo přijel. Jste hodil hokejku do davu a ne, pryč. Ale, rozumíte, ne. Tak hodnota té televize jsou ty lidi, co jsou vidět. Já tomu rozumím. No. Ale tak se ptám na váš subjektivní pocit. Jo, já na tím přemýšlím. Jako druhá varianta toho, že by bylo jako obtížný nahrazovat lidi, je ta, že tam prostě Veselovský může dřepět do 60 let a bude dost obtížně se střelit. Opatrně s tím věkem. Já jsem říkal 70.
A bude obtížně sestřelitelný, protože prostě se přece lidi, kteří jsou jako někde dlouho a nějak to umějí, tak se prostě jako neodcházejí. No ale promiňte, že vám do toho skáču, ale v CNN a v BBC bych vám takových našel řadu. Co jsou tam 30 let? V CNN a BBC by se taky bezesporu našly momenty, kdy někteří lidi byli odejiti nebo prostě odešli pryč z té stanice, ale i přesto, že byli skvělí. Tam je. Jo, a já akorát vnitřně nejsem úplně přesvědčený, že je úplně správně. No, neplatí pro každýho určitě. No, ale mě zajímalo jenom, jestli, protože si myslím, že je to docela podstatná věc, že na to nemá každý talent, a to není jenom talent, ale taky nějaká určitá intelektuální kapacita, a takovej pořad jako jsou Události a komentáře, když mají domoderovat, moc lidí v Česku dneska na to není. Asi lítáte večer po divadlech, po kinech, ne? No, hroznej fičák. Jo? Ne. Konečně volný večer. Ne, nějak to úplně nejde. My jsme nějakým způsobem jsme se nedokázali za těch 10 a 6 let, co máme děti, s nima domluvit tak, aby sakra zůstali doma chvíli sami. Ty děti, no tak chůva. Dokonce ani na chůvě jsme se s nima nedokázali domluvit. Jako dětem nevyhovuje? My jsme to ještě ani neskusili. No to musíte. Tak já jim to řeknu, až přijdu domů. Pan Kraus říkal, že dostanete chůvu. No nejlepší by bylo. Říct jim tady v televizi, máte chůvu. No, bodzejcká maminka s tatínkem budou po večerech mít taky volno pro sebe. Takže my v sobotu jdeme do divadla, máte chůvu. No nemusíte mít volno pro sebe, vy musíte taky relaxovat, že? Máte pravdu. No, a to je hezký, takový terapeutický ten rozhovor teď začíná mít. No ne, abyste byl silnej na ten nový projekt, rozumíte? Já vám v tom držím palce, i děkuju. Kolegyni Drtinový, ale potřebujete na to mít energii, tak děti počkaj. Byli doteďka ve vatě, ať vidějí, co to je mít chůvu. A chůvu je dobrý mít ostrou. Protože vy pak budete zahodný. Vy jste to zkoušel. A ostrá chůva. U nás, když řeknete chůva, se každý dítě počůrá. Martin Veselovský.